Ahoj, vítám, nebo spíše zvu na Mimikurs online. Bude to druhý vlastně cyklus a já mám tu čest, nebo vlastně tu úžasnou možnost oslovit účastníky prvního kurzu, který proběhl. A my jsme si to teda, fakt musím za sebe říct, moc užili. A já budu teď obrovsky ráda, když ty, kteří toho byli účastní, toho historicky prvního, tak když vlastně se podělí úplně jako jednoduchýma slovama nebo větičkama s vámi o ten zážitek, kdy vám vlastně můžou být pak trošku nápomocní v tom, aby jestli se rozhodujete, jestli vstoupit anebo nevstoupit. A ženy, jak říkala Blanka, je to skutečně zážitek. Je to něco, co se nedá moc dát do slov. Určitě už nepřemýšlejte a běžte do toho, protože my jsme zažili krásné sdílení, krásný ženský kruh, i když je to online, tak to bylo fakt úžasné propojení. A dozvíte se velmi jako cenné informace o tom, co se všechno dá s miminkama dělat. Za mě je to absolutní poklad, takže doporučuji. Ahoj, možná jste doma s miminkem sami a nevíte, co s ním můžete všechno dělat. A my vám pomůžeme, abyste v tom nebyli sami, protože my v tom taky nejsme sami. A my jsme si ten první kurz moc užili. S miminkem jsme zaběhli nové rituály a kurz moc doporučujeme. Ahoj. Je to kurz, který je nabitý spousty informací, spoustu zkušeností. Je to zážitek, pojďte si to s náma užít. Těšíme se na vás. Ahoj. Je to taky kurz plný emocí, takže možná budete plakat jako já, ale taky se budete určitě radovat a těšit na to, co můžete zkoušet a zažít s obrovskou oporou báječných lidí. Tak my jsme si to s mojí Aničkou 9měsíční úžasně užili. Bylo to skvělý. Je to vlastně takový best of Blanka. Její prostě nejlepší know-how, co se týče plavání a masáži a letání. A já bych nikdy nevěřila, že něco, co je online a virtuální, mě může takhle zasáhnout a že přes ty dráty ve vzduchu pomyslný, takže může sproudit taková energie úžasná, že tam může dojít ke sdílení a něčemu krásnému, takže doporučuji. Já jsem byla taky překvapená, jak živý a nabitý tento online kurz byl a se svým ročním synem jsem si taky posílila rituály toho a létání, plavání, masírování i stříletým. Děkuju. Jsem vděčná za tady takovouhle komunitu, takovéhle pole, ve kterém se můžeme obohacovat tím, že každý jsme prostě jedinečný. Díky moc. Ahoj. Já bych chtěla říct, že mě tenhle kurz dal informace, které jsem mohla okamžitě zavést. Prostě ještě ten den, kdy jsme si to řekli, tak jsem to mohla vyzkoušet. A úplně mi to změnilo vlastně každodenní fungování doma s miminkem. A bylo to krásný, převážně ženský sdílení. A na každý den jsem se moc těšila, takže si o tom přemýšlíte, tak do toho běžte. Kurs je úplně úžasný a doporučuji to naprosto všem, co máte děti různého věku. Já děkuji. Tak tenhle kurz je bez konzervantů, přidaných chemikálií, přidaného cukru a umělých aromat. Všechno, co je v tom kurzu, je úplně přírodní, takže tady najdete aroma lásky a svého miminka. Najdete tady sladkost v podobě lásky k životu jako takovému, úplně in natura. A řekla bych, že ten kurz je vhodný jak pro rodiče, prvorodiče, kteří mají doma malé i větší miminko, ale třeba i pro plavačky, které už by se dalo, nebo mohlo by se říct, že
tak jako všechno to zažili, ale vlastně nezažili. Doporučuju všem. Ahoj, já taky moc doporučuju, moc jsme si to užili. A ten kurz není jenom o tom, jak manipulovat s dítětem, nebo jak se o něj postarat, jak o něj pečovat, aby vám obou bylo fajn a dobře, ale je to i o těch malých dušičkách a v neposlední řadě je to i o našich dušičkách a o nás. Takže moc doporučuji, i vy, kdo jste byli na plaváčku, na kurzu nebo na pobytu, stojí to za to. Tak ahoj. Ahoj, kurz taky doporučuji. Neskutečně bohatý a obohatí vás po všech stránkách. A není to jen pro začátečníky, ale je to fakt to pro ty, co jsou pokročilí. Najdete tam vždycky něco, co vás obohatí. A úplně skvělý je to, že je to online, ale vždy máte všechny materiály ještě na pozdější prohlídnutí, takže se k těm informacím můžete vracet a neustále vám dobíhají ty informace. Takže je to fakt opravdu skvělý. A doporučuji. Běžte do toho. Takže kurz online je nabitý plný informací. Informací také, které v knihách nikdy nenajdete. A hlavně je obohatěný o bezpečný kruh sdělejících žen. Ahoj. Já jsem chtěla říct těm, kteří stejně jako já někdy nenacházejí slova, nebo jim ty slova chybí ve vhodný okamžik, že se můžou třeba jenom dívat. A i to je velmi obohacující. Takže doporučuji. Ahoj. Plani, není tě slyšet, máš vypnutý mikrofon. Jo, už jsem to pochopila. Takže vidíte, i to se děje v online světě. Chtěla jsem říct, že se na vás těšíme, že vlastně pojďme na výpravu do světa, který sice je za, nejsme úplně spolu v kruhu, ale vlastně i přes ty sítě jsme vlastně pořád spolu. Takže přijďte se k nám.